Merem, Merem. Proszę, to jest on. Gdzie już CHL? Tam, tako. Że tam stoisz. Lecisz se, masz. Żary. Jdem v ocáře. Jdem z boku se dívat. Pojďte z boku se dívat. Ní, vole, to není měl jiný žám. Co děláš, vole, dopřová hlavou. Já vám to ubalení. Já vám ubalím asi. Ale ty vůbec. Dobře, tady. Dobře, tady. Krk, vole. Mimo! Dobrze! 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 Dobrze!
Mimo, dobrý jeden. Tak tuším, co když tam budu. Jo, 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 Volej. kurva, už je tady i televize, koukám. Jste koupili novýho koně nějakýho, ne? Ale Indro. Vyžení tenho čávek, nedal ani moc, na to koukám. Jen jsem přišel, jo, viděl jsi to, jo, jen jsem přišel. Thank you.
Pepe! Taky jsem čekal. Jako jsi jo? Já jsem trenér teoreti. Tak asi. Dobře, levo no. Tam skojíš na hovno, ty, to sadka. Víš, co by bylo? Tak tam ještě ten novej kůň, tak tam... Nekoupili kůň. Dobrý.
Ale čo je? Čo sa to pekne, ako je to?